Tak tohle to jsou hraniční mezníky. My stojíme asi tak někde v Dunaji. Tamhle tím směrem je hranice se Sovětským svazem, tady je hranice s Maďarskem, vzadu za mnou je hranice s NDR a s Polskem a na druhé straně hranice s Německou spolkovou republikou a s Rakouskem. Nebojte se, naše republika se takhle nějakým zázrakem nezmenšila. Je to jenom maketa, protože se nacházíme na metodickém cvičišti Střední odborné školy pohraniční stráže a vojsk ministerstva vnitra v Holešově. Pohraniční hlídka mimo jiné ve službě při výkonu a ochraně státních hranic používá samopal, sumku se 4 zásobníky, 3., 4. má v samopalu, dále dalekohled, který využívá při pozorování našeho území a území cizího státu, dále bodák, který hlídka využívá při prozkoumávání nepřehledného místa při ose postupu třeba, dále signální pistoli, tady mívá munici, pouta, s kterými poutá narušitele, klíče ty bývají většinou na rotě nebo je mívá velitel hlídky u sebe. Dále opasek, na kterém všecko visí. Po případě hlídka má ještě pojítko, radiostanici a věci, které si vyžádá operační situace toho daného dne. To bylo tak zhruba vše. Jaká vlastně naše střední odborná škola je? Naše škola je 4letý studijní obor s maturitou a jestliže žák, který tady vstoupí, tady tuto školu ukončí a úspěšně složí maturitní zkoušky, potom se z něho stává pohraničník z povolání a nastupuje svoji službu na západní hranici. Teď budeme za chvíli budit, 10 minut před budičkem. Budeme budit velitele ložnic. No, 15 minut před budičkem musíme být všichni nastoupeni tady. Předměty.
První, druhá hodina taktika, třetí, čtvrtá střelecká, pátá, šestá pořadová. Upozorňuji na pořadovou, na zaměstnání, na nástupišti, všichni, abyste byli řádně upraveni, ustrojení a teple oblečení. Zapni se. Tak jsou přišli. Žák zámečný. Žák seko. Žák zámečný. Všichni si upravte řádně ty čepice, jo, nasadit si to do čela, všichni. Vaši připomínky nejsou ročníků. Pozor! Vpravo, bok! Na zaměstnání! Pochodem! Chod! Na pod! Rozebírání samopalu máme částečné a úplné. Částečné se provádí při čištění a ošetřování zbraně. Úplné se provádí, jestliže zbraň jde do opravy nebo jsou na ní závady. Částečné provádíme vlastně my při čištění, no a to se vlastně provádí tímto způsobem. Nejprve vyjmeme zásobník, no samozřejmě, jestli je vodák, tak sundáme vodák. Potom sejmeme vratné... Kontrolujeme si. Kontrolu provedeme. No, jestli máme zajištěnou zbraň, prolitu zbraně, jestli není nabitá. Potom odjistíme pojistku na zvratném ústroji, uděláme zvratné ústroji. Potom sejmeme závěr, uděláme závoru a závorník. Sundání zásobníků, zbraně. A tady v kapi se nachází prostor Dobrotic, kde budeme tedy cvičit. Zde, jak rozsvěcujeme ty jednotlivé červené žárovičky, tak to jsou naše postavení. Vy to tam zkusíte, potom budete pěkně těma lopatkama, vidíte, kam tady rozsvítím lopatkama, se tam vy budete pěkně postavení. Tady třetí, tady budeme konkrétně cvičit. Vy před tím lesíkem pěkná půda, tam se vám bude dobře dělat. To vám líbí, tohle to máme třeba obrněný transportér a teďka já jim řeknu, tak umístíme vlevo v našem postavení, ty tu maketu vezmeš a umístíš ji, jo, tak ne to vpravo, ne to vlevo, vpravo, jo, vpravo toho postavení, že umístíš tak. Tady bychom ho volně nenechali, tady bychom ho někde tady k tomu lesíku, aby byl skrytý. Tak, druhý tank, jo, umístíme zde zleva, tak, a obrněný transporter umístíme doprostřed bojové sestavy. Tak. Celá škola je na učebnách, všichni se učí, vy jste u stolku, proč? No, tak zabezpečujeme činnost denního řádu, tady uklízíme chodby, dneska například budeme měnit prádlo tady, jo, toho. Takže budeš povlíkat? No, ne povlíkat, jako do skladu vyměnit prádlo pro ročník, jako výměna čistého prádla zase, jako za dneška. Potom zabezpečujeme tady chod, jako ty roty celkově. Když se vrátí ze školy, tak půjdeme na rozkaz, na oběd, potom půjdeme na samostudium. No, budeme zabezpečovat zase nástup na samostudium a tu činnost prostě, aby to klapalo tady na rotě. K tobě patří, k vaší povinnostem patří tady pořádek na rotě? Uklízíte nebo? Udržovat tady pořádek těch rajonů venkovních, vnitřních, u stolku, mít přehled o těch lidech, kde jsou všichni, jako jestli někdo není na černo někde venku. To se stává? No tak teď v současné době už ne, jako, ale stávalo se to v nižších ročníkách, když jsme byli jako ještě menší, mladší. Menší, mladší, a co je lepší, služba nebo na učebně, učit se? Já myslím, že ta služba, no zase ulejeme se aspoň ze školy, že jo. Líp nám to tu uteče, nemusíme se soustředit na výuku. No počkej, to musíš ale dohnat, ne? No, tak dohnat to musíme, to je jasné, jako to doháníme ve svým osobním volnu.
Končit. Na místě. Druhá učební otázka je pořadový pochodový krok a třetí učební otázka obraty za pohybu. Pozor! Vpravo, bok, přímý směr. Pochodem, hod. Rovnávat si ve trojicích. Stáďte, zvednout si nohy. Když to musí, plným krokem, nezpomalovat. Bok, bok. A hned se vyrovnávat se. Levá, levá. Levo, bok. Pozor dávat na povelí. Levo, bok. Zastavit, stát. Levo, bok. Bok. Dobře, na ruka. Ještě než se zakupit. Dobře, si dal ruka. Jdete tam, každý se Jako každá škola máme tu i svoje zájmové kroužky, není tady jenom výuka. Máme osobní volno, v kterém se můžeme zajímat nejvíce sportem. A mimo to, aby jsme nezapomněli na to hlavní, jsme také častými účastníky na mládežnickém podvečeru v Gottwaldově.
Bradáčku, na můj pavel. Jo, hej! O! Halo. Bravo! Hej!